Dávce nebo tohle? To je west side, east side, north side. Jaký, čumaj, do píči. Miluji vás. Všechny vás miluji. I když mi nerozumí tvoji děvky. Tady. Tady. Tak jo. Jsou tak kolik? 3 hodiny ráno. 3 hodiny ráno. Hej. Jsme na Kalný. Na Kalný. Týpek si krát za hlavě. Tady jdeš majdovánka. 500 000 euro. Já večer. Dáte nějak. Tady tak všimneš? Jsem úplně v pohodě. A Dave, jsi čurák, že jsi sem nejel, ty vole. Ty jsi taky. Protože tady mají dobrou zmrzlinu. Hej, dáme si zmrzlinu. Tak. Je to tady. Já si dám cookies za 500 000 euro. A já šmolu na 150 000 euro. Protože Šmanova manka má nejlíp šmolu. Takže smolu si dám taky, no. Smolu a cookies. Takže... Tady víte, 500 000 euro. 500 000 euro. 30 000 euro. Tady to máme. Tady máme 500 000 euro. samé trapné bankovky. Všechno zelené. No. A takhle se vydělává, takhle se udělá komercia, kámo. Komercia, brat. A jak se máte jako komerční zmrzlinář? 500 000 euro. Máte rádi cookies? Cookies. Ne, kterou zmrzlinu byste nám doporučil, jakože ze všech? Cookies. To je on to řekl jako koupíme, jako. Já jenom toho šmoulu, jakože jsem cookies. Šmoula cookies. Kilo. Tam šmoulu a toto mango. To je zábava. 500 000 euro. Hej, dáme fotku. Nemáš to, jo. Každý fakt to, ty vole, to je tepe v hajzlu. John Brooklyn stál prostě mimoňský ghetto, ty vole. Ne, tak ty vole, tohle nepochopíš prostě, jo. Teď co, za 120 korun, co to je na Václaváku, ty vole. To je zadarmo. Dobrý pán, děkuji moc. ráno. Za oba, Díško, cookies, ahoj. Počkej, já něco dám. 500 000 euro. Máš drobné. Máš? 20 korun. Stačí. Dajte si pozor, aby vám nevypadli. Budete zase nějak. Dobre, Ajde tam. Ahoj. Jste na YouTube. Jste slavný. 500 000 euro. Hej, fuj pa. Cookies je hnusná jak mrzlo. Hej, jdem na ty lavičky, pojď, tam se asi jo. Guten Morgen, guten Abend, guten Nacht. Tamhle pražský hrál, když ho nevidíte, Tady. za tu velkou hlavu. A i opěli bezdomovci, který tam makali 2 hodiny, i když to nevydrželi a my jsme pochtali na hlavu. Dobrý večer. My jsme z radio show, znáte, 102.4. Ne, neznám, já jsem tady poprvé. My nás natáčíme, pojede na YouTube. Znáte YouTube? Jo. Jo. A chceme vás s vámi udělat rozhovor. Máte rád zmrzlinu? No, tak jo. Vemte si a slyšte to celý. Hele, Ježišmarja. Nebojte. pojďte na to, já jsem tak lízal, mám teplý sliny, to je jedno, hele. Nic. Hele.
Jaký máte názor na to, na globální oteplování? Mě by to zajímalo čistě prostě. Globální oteplování. Mě to sere, žádný mě to nezajímá. Ale všiml jste si, že vzhledem globální oteplování se zvedla hladina řek? Ne, nezvědla. Protože o 5 cm se zvedla a my jsme to měřili. A jak to víte? My jsme z rádia 102,04 jsme to měřili. Vemte. Ne, my to nechceme. Ne? Jak to můžete vědět? My jsme to měřili z rádia a fakt se zvedla hladina řek a my to víme. Tak já vám budu věřit, jo? Ne, vážně. A jaký máte názor na Prahu? Takhle celkově Praha. Jak si vezmete ten název Praha? Jaký jsou tady lidi, jaký je tady okolí, jaký je tady prostě... Já tady bydlím léta, tak to vím to Praha. No tak povězte nám, Můžu stojí za hovno. můžete o tom říct, že prostě stojí za Ale hovno. takého lidítka se dávno. Žádnou češtinou tady není. Nikdy neumí... Samé cizinci. Když chci, tak abych já si řekl něco, sami cizí slova jsou. Čeština tu není žádná řeč. To je pravda, to je pravda. Budeme tam ruština, angličtina a to. Němčina. No. Arabština, no. Chara, no. To jsou takový hovadiny, které nemůžu. A češtinu nikdo nezná. No. No vidíte to. A to potřebujeme pro vás slyšet, abyste byli prostě na internetu a zviditelně jsme český jazyk, my jsme pro všechny. My jsme pro český jazyk, my jsme pro českou zem. Jediný já to My to naprosto chápem prostě a čeština. my rádio FM 102,4. No. A napijte se, v pohodě. Dobrý. Rychle se děl celý. A nebo si vám i tu zmrzlinu. Nemáte a znovu. Musí kolik pro vás, prostě, že jsme Ne, člověka. Jo, to je tak. Jako plán. Ne, já Jinak to dál se ostatně na to, jestli vám nechutná. ne, já myslím jako, že to musím... Já to Ne, já to- nejsem na sladký. A to není sladký, ona ta cookies a ta šmolová není to moc sladký, je to hůř. A je hlavně, že se vám vytěstal ve stafidli. Ne, to je důležitý, my prostě tuhle reportáž zveřejníme. Já jsem Pražák a to ježišmarja, to když jsem sem chodil na let na pláž, tady jsem mohl se koupat a teď co udělali takový diskotéku. Chcete cigaretu? Nechci, já jsem nekuřáka bez stafidli. No jste dobré, jako, to jako vosak, ale. Jsem chodil, jako neberu ty mladým, ale když vidím, že jsem takový, dělají bordel a to. A nevázaný sex hlavně, co máte k tomu nevázaný sex, jako bez kondomů? Bez ochrany, prostě sex bez ochrany, co to máte prostě, jakože... Máš názor, by mě nás zajímalo. Já vám to řeknu. Viděli jste ty mladí, kteří mají, Peněz, ne ten, bez sexu, ten pohlavní styk. šprcku, nebo něco, nevěděli. A moje maminka dělala v Gumě, v Liberci, tam se dělají tyhle ty šprcky. Fakt, vážně? No, No, vlastně slavným člověkem, jako no, Maxi. mě to dávali na vojnu, aby si nedělal. Takže vy jste vlastně stvořitel kondomů. Nejsem stvořitel dětí. A takhle, ale tak jako vaše maminka, když začala vyrábět kondomy. Má gumadis, ne? Nějak tak? No, No, tam se tak dělají vlastně gumy. vy jste její budoucí stvořitel, když se tak vezme. No. No vemte si to jako, vy jste vlastně slavný člověk, který tady líže na tím. Nejsem slavný člověk, ale... Nejste, ale zároveň jste prostě populární. Sám, gumaděj. Gumaděj. Vy jste gumaděj vlastně. Pomáhal jsem, aby neměli hodně dětí. Neměli hodně No. dětí, to je Já jako, si tam... no jako například, vemte si taková Afrika, jako to, No jo, tam když šuká jsme každý tam- s každým, no, ty vole, no, tam no. mrdá každý, ty vole, jako. A pak nevěděli... No, a nevěděli, jestli- anebo v Číně, jako, jestli- vemte si to v Číně, hele. Tam Ježišmarja, se tam- může dítě na jednu rodinu. A vemte si to, jaký máte na to názor? Dítě na jednu Na rodinu. Čínu. Na Čínu, vemte si nějaký Na názor. koho? Tam je přes 2 miliardy lidí, vemte si na názor, prostě, proč tam tak šukají? Hej, mi to stačí, když sedne jejich parlament, to u nás stačí, když stojí jedna republika. Víte, No, já jsem to četl, koukal a oni tam sednou, než tam vojenské Tak nějak. no. A my máme to třeba FM 102,04.
Já jsem dělal reklamu, jako, že aby jsme... To nevadí, to tam, Pohodě. dělej si, to tam povídáš. Já Ale jsem na dalším, oni v tam pořádku. sedějí, u nás to má třeba v Pardubicích celý město a oni tam jsou ve vojenským a nemají to žrát a dělají A můžu vám něco na vaše jméno, aby se nás uvedli jako... Studený. Luboš Studený. Luboš, tohle je Luboš No, Studený, jen mi to... který pověděl o české Praze pravé slova a tyto slova nás to stojí za dotkly. hovno. Stojí tady za hovno. Jedním slovem. A prostě i když se jen při Karlovkách a kalíme, jak se jmenuje? Luboš. Studený. Luboš Jsem Studený. vymazanej. Luboš Studený, přestože je studený, nemá rád zmrzlinu a to jsme nepochopili. A to je jedno, já to sežeru. Sežerte to. A Luboš Studený žere zmrzlinu a tak jsme pochopili, že pravda stojí úplně za hovno. Ještě za víc. Ještě Ale za to víc. už nemůžeme. No, to je cenzura. To už není- Už je, jako to už za není. hovno můžeme dát, protože hovno je lidský, že jo. Ale Dáme bychom mohli na to... pražský hrát samozřejmě, mohli by se pomoct politiků, milion slov ale máme tady určitou Skoro, cenzuru. že tu není ten pan prezident, já bych mu dal přes držku. Každopádně, jako ano. Pan prezident, to je na Není, vlka. není, ale já bych, kdybych přišel, tak bych mu také trhnul do... Takže Já jsem za 60 takové- korun zmrzlinu byste mu vrhnul do obličeje. Ne. Kdybyste, Já bych- ani ty já bych- peníze bychom vám to nestáli. že jo? Ne. Já vím, že ano. Jako Jo, pan jo, prezident. já bych si zvednul, už máš rozpočet. Já bych si zvednul a pochtěl bych to. Kdy jen tak, pane Studný, my máme nedostatek materiálu, ale i přesto vám děkujeme za tuto reportáž. Ještě já děkuji za to zvednul. Mějte